Extra wow, s váma Roman a dneska si podíváme na 10 faktů o jídle v Minecraft, které jste mohli neznát. Let's go, let's go, let's go. V ranních verzích Minecraftu, když jste jedli jídlo, ono doplňovalo vám zdraví. Později ve verzi Minecraftu 1.8 beta byl přidaný Hunger Bar, potom jídlo doplňuje hlad a zdraví se doplňuje pouze, když procent sytosti je nad 90%. Ve verzi Minecraftu 1.9 už nebudete mít možnost kraftit začarované zlaté jablíčka, ale můžete je najít v truhlách, které se nacházejí v dungeonech. Já osobně jsem tomu rád, protože ty zlaté jabka byly až moc cheaterský. Do verze Minecraftu 1.8 beta jídlo se nedalo stakovat v inventáře. To bylo naprosto šílený a abyste mohli vzát s sebou alespoň trochu jídla, museli se jim zaplnit všechny sloty v inventáři. Naštěstí už to tak není. Možná vy nevíte, ale když budete mít štěstí a potkáte houbovou krávu, vy můžete zaplnit svou mísu polívkou pouze jedným pravým kliknutím na krávu. Do verze Minecraftu 1.8 beta jídlo bylo až moc vzácným předmětem. Zeptáte se proč? A já vám odpovím. Jídlo se dalo získat pouze zabíjením prasát, protože krávy, kuřata a jiné moby nedropovaly po smrti jídlo. Přežití bylo celkem obtížné a proto bez farm na pšenici v tu dobu se nedalo obejít. Do verzi Minecraftu 1.4 všechna jídla měla černý obvod. Já osobně jsem rád, že ho odstranili. Jídlo začalo vypadat podle mě daleko líp. Dříve v Minecraft Pocket Edition byla jedna exkluzivní věc. Mohli jste doplnit všechna srdíčka před spaním na posteli. Bohužel teď nic takového není. A to je celkem bída. V ranních verzích Minecraftu pigmani dropovali pečené maso, teďkonc dostáváme z nich jen schnílé maso, a to je taky docela smutný. Existují jen tři druhy jídla, které můžou vás otrávit, a přesně sýrové kuře, které má 30% šanci, schnílé maso s 80% a 100% šance toho, že se otrávíte, má sýrová pufferfish, takže radši nekonzumujte sýrovou potrávu. V moc ranních verzích Minecraftu mohli jste získat červené houby zabíjením ovec a hnědé zabíjením prasát. Jo, to je moc divný, ale je to pravda. Tak, na dnešek je to všechno, pište do komentářů to, co vás překvapilo nejvíc a nezapomeňte na like a hlavně na odběr. No a ještě čekněte mou facebookovou stránku, za chvilku tam budu předávat hodně zajímavostí a hlavně se tam bude hlasovat o další top 5, takže prosím, prosím na stránku, odkaz bude v popisu. No a s vámi byl jako vždycky Roman, mějte se krásně a čau.